Rima uvádí. Mořská víla. Varhaní sny. Já teď pěkně dolů. Zvedni, opatrně. Lidé. Pozor, pozor, přepadává nám. Strunobrnk? Ano. Pamatuj, Ariel. Kdo se moc ptá, toho loví. Je mi fuk, že je to krásný. Je to věc lidská. No. To C bylo pod tónem. Ale nebudu tě učit, jak se na to hraje. A tečka. Dobře. Pak se na to naučím sama. Ale jak mám vědět, jestli se hraje na strunobrnk rukama nebo ocasem? A to je úžasné. Naučím se na to hrát jako lidé. Nic mě nezastaví. Ariel! Už jdu, tatínku. Ten strunobrnk mi brnká na nervy, jak na struny. Tati. Ariel, mám pro tebe velké překvapení. Miluji překvapení. Ariel, celý svůj život jsem čekal na den, kdy ti budu moci věnovat tento zvláštní dar. Věděl jsem, že se ti budou líbit. Vždycky jsem chtěl, abys hrála na varhany, drahá. A teď se můj sen vyplní. Ale otče, já nevím, jak se hraje na... Sebastián tě to naučí. Budeš nejlepší varhaník pod mořem. No tak, Ariel, jdeme na to, pořádně se do toho opři. Myslím, že mě volá maminka. Jo, to je určitě ona. Zatím, Ariel. Kéž bych mohla hrát na svůj strunobrnk. Ariel, vždycky jsem chtěl, abys hrála na varhany, drahoušku. Ale pro tatínka to tolik znamená, že budu hrát na tohle. Dobře. Tak si párkrát zakvílíš na varhany. Co ti to udělá? Thank you.
Zastavte tu hudbu, zastavte tu hudbu! To by probudilo i mrtvé moře! Ještě hůř, probouzí to i dávné mořské kyklopy! Rychle pryč! Je strašně rozmrzavý, když ho vzbudíte! Čas má asi padla. Snad už nekončíš. Chtěl jsem si poslechnout, jaké děláš pokroky. Jistě, tatínku. Zacpi si uši. Všichni slyšíme, že to nebyl zas tak dobrý nápad veličenstva. Ale jistě, že byl. Moje Ariel má v sobě talent, Sebastiáne. Bez pochyby. Můj dědeček Neptun hrával na vodní varhany. Poslouchal jsem ho jako chlapec, hrál mi každý večer před spaním a já se hřál v teple elektrického úhoře. A potom mě uložil do postele. Dobrou noc, dědečku Neptune. Dobrou noc, malý Tritone. Mám tě rád. Já tebe taky. Nikdo další z mé rodiny už na varhany nehrál. Až teď. Já jsem moc ráda, že tě to těší, tatínku. To těší. Těší. Vy dva se zatím pěkně bavte. Budeme, tatínku, neboj se. Budeme se tak bavit, jako bychom hráli na schovku. Tolik to pro něj znamená, Sebastiáne. Nemůžu ho zklamat. Tedy, pane... Ano, Dudley, dědeček Neptun by byl na Ariel hrdý. Jsou to ty... Jsou to stejné varhany, na které hrál dědeček Neptun? Ach ne, Dudley, jednoho dne jsme dědeček Neptun a já šli hrát na jeho varhany. Našli jsme je úplně zničené, jakoby rozsápané nějakým šíleným stvořením. Dodnes zůstává to, kdo a jak je zničil, děsivou záhadou. Šupinko, ty ses vrátil? Jo. Neopustil jsem tě za strašlivých mořetřesení. I v honičkách s krvežíznivými žralky a odpornými ohněmi a zabijáckými chobotnicami. A tak s tebou zůstanu, i když hraješ na varhany. Ať je to, jaké chce. Šupinko, jsi nejlepší. Jo, přinesl jsem si špunty do uší. Musíme se vrátit ke cvičení, Ariel. Šupinko, nemáš ještě jedny pro mě, chlapče? Oh,
chci, aby byl tatínek šťastný, ale také chci hrát na svůj strunobrnk. Takže teď bys na klávesách mohl poskakovat ty. Tatínek si bude myslet, že stále cvičím. Ne, Ariel, absolutně vyloučeno. Alespoň chvíli nebudeš muset poslouchat, jak hraju. Jo. No, to je taky pravda. Tak dobře. Díky, Sebastiáne. Čau. Jo, čau. Čau. A, Šupínko, a kam jdeš ty? Když jsem poslouchal Ariel, neznamená, že budu poslouchat tebe. Takže pojďme na to. No to je dobrý. Odpusťte nám tu vaši harfu, pane Mozarte. Dobře se však postaráme o vaše piano. No, možná jsme upustili vaši harfu a vaše piano, pane Mozarte, ale s vaší vanou budeme nakládat s péčí. Jejda. Vaše veličenstvo, já jsem jen... Já... Tak kde je? Ne, já jen pouze jsem... No, zcela prostě jsem... Ariel, král a já plujeme za tebou. Král je moc rád, že vždycky poslechneš, co ti nařídí. A že tomu není naopak. Podívejte, pane Mozarte, létavice. Šupinko, musím tatínkovi říct pravdu. Jistě, určitě to pochopí. Ahoj, tati. Ariel, proč necvičíš na varhany? Abych řekla pravdu, tak protože, že... Ano? Já jsem potřebovala pauzičku. Té krásy na mě bylo až moc. Tobě se varhany opravdu líbí, viď, drahá? Tedy... Slova nemohou vystihnout, co cítím k našim varhanám, otče. Pak mé nové zprávy jistě vyvolají gejzíry nadšení. Jsem si tak jist tvým talentem, Ariel, že jsem na večer uspořádal varhaní recital před celým dvorem. Oh, skvěle. Oh, už se těším. Nemůžu se dočkat. Jsem hrdý, že nám zahraješ na vodní varhany, drahoušku. Tolik to pro mě znamená. Podívej, mám pro tebe malý dárek. Náhrdelník s varhánkami. Nechal jsem ho zhotovit speciálně pro tento večer. Jsi nejlepší, tati. Představuji vám princeznu Ariel a její úžasné varhany. Teda to bude strašlivá ostuda.
Mám nápad. Není moc skvělej, ale pokusím se ho položit na vodu a uvidím, jestli poplave. Nejdříve bychom se mohli trochu uvolnit, jo. Jste připravený? Všichni začnou ča-ča-ča, ča-ča-ča až do rána. Vrhnem se pěkně do moře, za mnou domů nás odnese. Tak rychle odsaď raz, dva, tři, hejpni kostrou, pojď za mnou. Tak rychle odsaď raz, dva, tři, hejpni kostrou a pojď za mnou. Tak rychle odsaď raz, dva, tři, hejpni kostrou, pojď za mnou. Tak rychle odsaď raz, dva, tři, hejpni... Sebastiane! Ale za pokus to stálo. Mořský kyklop! Já myslela, že mořský kyklop má spát tisíc let! Proto je tak nerudnej! Vzbudila z ho o 600 let dřív! Rychle pryč, Ariel! Tebe bokem, Ariel. Myslím, že se mu ty varhany moc nelíbí. Ale šupinko, co tě to napadá? Jakoby věděl, že je to má chyba. Šel zpět do postela. Neznáte nějakou ukolébavku? Teď není čas na forky. To není for, Sebastiane. To je skvělý nápad. Jo. Varhany nesnáší, ale jiný druh hudby ho možná zase uspí. Jo. Moje hudba uspí kohokoliv a kdekoliv. Sledujte. Nesmíme riskovat. Uložím ho do postele v horách. Šš,
pěkně vyspinkej. A spinkej 5 nebo radši 6 000 let. To je strašné. Naše vodní varhany jsou zničené, přesně jako ty dědečka Neptuna. Vidím v tom určitou spojitost. Pořídím ti nové. Tatínku, musím ti říct, že ty varhany se mi totiž líbí ještě méně než tomu kyklopovi. Ariel, proč jsi mi to neřekla rovnou? Nechtěla vás zklamat, pane. Ariel, vždy budeš mu zářící perlou, ať se děje cokoliv. Bez ohledu na to, co po tobě já nebo kdokoliv jiný chce, vždy máš právo říct ne. Tedy chtěl jsem říct ne, děkuji samozřejmě. Stejně je škoda, že nikdo z naší rodiny nechce hrát na varhany. Já myslím, že vím o někom, kdo chce. Skutečně? Kdo? Jde vám to náramně, veličenstvo, velmi dobře. Tahle mírnější verze se mi líbí. A vám? Děda Neptun by byl tak hrdý. České znění ve studiu Sound Square připravili Jana Mařesová, Zdeněk Hruška, Bohumil Švarc, Tomáš Materna, Taťána Vilhelmová, Jana Altmanová, Luděk Čtvrtlík, Tomáš Racek a další. Překlad Olga Jasanovská, zvuk Petr Šoupa, Michal Pajďák, produkce Simona Gregoriny Kurelová, texty písní a hudební režie Zbyšek Fantůček, dialogy a režie českého znění Benjamin Tuček. Producent české verze Disney Character Voices International INC.